10. den na antidepresivech. Ráno cvičím, as always. Potřebuju vám lidi říct jednu fakt důležitou věc. To bylo ono. Od rána je mi tak na hovno, že nechci existovat. Takže jsem šla tvořit, protože to je něco, co mi vždycky pomůže a myslím si, že jsem vyrobila brutální bangry, když tak budou v prodeji, jen se ho zkouším. Tady jo moc, podívejte se, jak se směje, to není ani možný. Pak jsem si učesala vlasy na stranu a vznikl z toho novej účes. Vůdys, chmeldys, aha. Tady jsme se jeli projet s Daníkem, je to jeho první jízda, potom co udělal řidičák. Let's go, gratulujem, baby. Trošku jsem se bála, ale pak už vůbec, protože je opatrný a tak to má být, buďte opatrný. Hlavně, když jste noví řidiči, ale pořád buďte opatrný. No a pak jsme dostavili Lego kočku a je úplně úžasná a Daník z ní měl radost, takže já mám úplně největší radost, protože to byl dáreček a jo, mňau, pa.